Dřu jako kůň a je to na nic. Velká smůla se mi lepí na paty. Nejde s tím pohnout, nemám z toho radost. Kolik zvládnu, ještě jsem proklatý. Mám depku, já se vůbec nebavím. Mám depku, už jsem myslel, že to sním. Mám depku, doufám jen, že to zvládnu. Oba vás mám ráda, ale ty knedličky jsou příšerné. Mám depku, proč jsi na mě tak zlá? Mám depku, přestaňte mi to brát. Mám depku, nejde mi už hola nic. Jo. A nebo nic. Já ztrácím dál a nevyhrávám. Luta! Já chci jen jídlo, říkám vám. Mám depku.